OK, takže tady všechny u nového videa a asi dost možná u posledního videa a ten důvod je takový, že už mě vlastně na ten YouTube nebaví točit. Prostě tak, protože mě to nebaví. Mě to vlastně nebaví, možná mě to bavilo, ale už mě to nebaví. A kvůli tomu jsem si dal i takovou pauzu. Za A jsem měl rovnátko, což pořád mám, a za B mě to moc nebavilo. Takže teď se omlouvám všem fanouškům, ale už mě to prostě nebaví, takže mějte si tu krásně. A zatím, možná že se vrátím, třeba dejme tomu, že po měsíci vydám nový video, ale nevím, jestli je to pravděpodobná šance, no nic, ale pokud se vám video líbilo, což hejterům asi jo, fanouškům asi ne, takže u dalšího videa zatím, u dalšího, proč říkám dalšího, já jsem taky úplně pitomej, no tak prostě, promiňte, tohle je trošku fail, jsem úplně zmatený, protože jak jsem měl tu pauzu, chápete, tak proto jsem tak zmatený, takže zatím, čau.